Víte lidi, vítejte u dalšího videa. Jsem Bonif na 9. A dneska tam máme videjko, dneska tam máme vlog 7. Dneska je 3.8. Dneska je 3. srpna. Kurník. Kytka jsem přichytla dneska. Minule jsme měli vlog s pejskama, teďka tam máme s kočulou, že? A to bylo s Aufíkem a s Argoškem, vlog 6. Dneska to bude se Skvrnkou, s touhle rostomilou kočičkou, která k nám chodí od sousedů, že? Že Skvrnko, že? No, no. Skvrnička, Skvrnička. Já bych kusala až blešky, že? No, mohla mu dala ta skvrnka. Na skvrnka jí dva koťatka. Takže tak, no. Ní. Co to je tady, tohleto zapatičku? Co to je, tohleto? Jsi roztomila kočku. Skvrnule. Já si to bazen za chvíli. Mě je horko, asi půjdu nosit. Mám díkaj vlasy, no co mi zbyde. Jo, také patičky krásné, no to je příjemné na pohmat, příjemné pacule. Že, Skvrnko? Takhle, jak to má přidržené, ne, tu packu, nemůžu ani s ní pohnout. Už to dobře zapojištěné, že to mají dobré, ten ocas hustý a ty srst, spojitá tu srst krásnou, že, čičina? Taká uvrněna si. Lopatka. No, čtinka, co? Skvršo. No, ty skvrňule. Bylo z tohohle hodně krátkého vlogu všecko. Takže se nám tenhle vlog líbil. A mějte se krásně. Zdar!